Ahoj, vítáme vás u novýho Roskecána, klasické vás zdraví úder na dvojce, Vilko ahoj. a Práža. Ahoj. No a dneska v Roskecánu máme 13 Vilko vám řekne úplně, úplně skoro všechny. všechny. Takže máme Marka van Bastena, který bude kritizovat Manchester United, máme tu dále Mourinho, Levandovského a jeho statistiky, dále se dozvíme, jak to bude brankářskou jednotkou Chelsea, i je to není velmi náročná otázka. Máme tu niečo o Pianičovi, ktorý kritizuje Sariho. Máme tu Millera, ktorý opäť kritizuje údajne nejaké najväčšie špiny vo futbále, tak uvidíme, kto bude tou najväčšou špinou. Dále máme Barcelonu, ktorá sa sťažuje. Máme tu Modriča, Aguera, Rudigra a ešte aj Karla Ancelottiho. Čiže začneme prvou témou. Mm, vidím, že to je moja téma, takže Marko van Basten nešetrí kritikou na Manchester United. Fan Bastenovi si totiž nepáči, že jeho krajan Donny van de Beek po septembrovom prestupe do týmu Old Trafford hráva iba sporadicky. Pritom za 23-ročného stredopoliara United zaplatili 44 miliónov eur a zaviazali si ho na 5 rokov. Donny nemal ísť do Manchester United. Keď ste dobrý futbalista, potrebujete hrať každý týždeň. Je určite zle ako je Donny, že nastúpi do 6 či 7 zápasov za rok. Je to šok pre herný rytmus, takto sa nedá napredovať, uviedol fan Basten. Vím, že zarába viac ako predtým, ale to nie je všetko. Mal by sa pozerať na to, koľko hráva. Som presvedčený o tom, že Donis si zaslúži oveľa viac priestoru, ako mu dávajú. Na jeho mieste by som si počkal na dobrú ponuku a podpísal kontrakt s iným klubom. Van de Beek v tejto sezóne Premier League nastúpil iba 4 razy ako stredajúci hráč a odohral najviac 24 minút. Zatiaľ naposledy v sobotu v remizovom zápase proti Chelsea zostal iba medzi náhradníkmi. Plných 90 minut absolvoval iba proti Brightonu v anglickom ligovom pohári a ještě v drese holandské reprezentácie nedávno proti Mexiku. Čiže čo ty a Van de ja som mimochodom o tom včera vydával video, čiže já jsem to tam nějak tak celé zhrnul, ale mm. čo ty a Van my to často rozoberáme vlastne na našich streamoch, keď hraje Manchester United toho fandebeka, ale môžeme to aj takto v rozkecáno rozobrať pre tých, ktorí nesledujú streamy. Jo. Tak Nemyslím si, že Fandebek je špatný fotbalista, nebo že to nutně musí být špatný přestup, ale v momentě, kdy ho koupíš, musíš vědět, kam ho kupuješ. Tohle je buď totální. Jak to, jak to přesně nazvat? Dal bych to jako nesoučinnost vedení a trenéra, protože já nevěřím tomu, že Solšer ho chtěl. Bu, bu, buď je úplný Magor, že ho chtěl a nestaví ho a nebo ho nechtěl a prostě mu vůbec nesedí do toho, co on hraje. Ale můj, můj pohled na to je, že jakože často kritizuju Sošera, ale nevěřím tomu, že by chtěl fan a pak si řekl, bude to desítka bude to náhrada za Bruna. To je, to je za mě jako úplně mimo. Můj osobní pohled je takový, že fan vůbec neměl přicházet, pokud ho chtějí jako náhradu za Bruna. Za mě je to výborný přestup v momentě, kdy je i kdyby ne na tu šesku, to dobře, to je, to je takový náš sen, aby se to minimálně zkusilo, ale dobře, nemusí být na tu šesku, ale za mě, pokud by byl první náhradník na osmičku za Pogbu a první náhradník na, na desítku za Bruna, tak jsem s tím úplně v pohodě, protože potřebuje si odpočinout Bruno, jde tam Fandebek, potřebuje si odpočinout Pogba, jde tam Fandebek a v téhle situaci bych s tím byl spokojený. Problém je v tom, že když nehraje Pogba, tak tam hraje Fred. Mm. A Fandebek sbírá minuty po jednotkách a to jako náhradník za Bruna, což je úplně směšný, protože Bruno nikdy sedět nebude. Je to klíčový hráč United, pravděpodobně ten úplně nejlepší momentálně v United. A nepotřebuješ prostě hráče za skoro 50 milionů euro, aby ti dělal prostě náhradníka. To je takhle, víte, k čemu bych to přirovnal? k tomu, kdyby Liverpool teďka koupil pravý křídlo, který může hrát jenom vpravo a chtěli ho jako náhradu za Salaha, který prostě skoro nikdy hrát nebude. Nebo jako Barcelona, když koupila Malcoma. Stejně se jasně věděl, že on prostě nebude hrát, protože výklad, tam je Messi. Prvý hráč, který prostě mi když se pověř, že hráč iba na pravé křídlo, tak asi Mahrez. Kvalitativně výborný futbalista, no. ale prostě yes. zleva hrát nemůže. Asi trošičku uh, slabší jako Salah, ale prostě úplně asi jsme to trafili tím Jo, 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 to, to, je úplně dokonalý. A, a víš, Marez do Liverpool nebo Mares do Barcelony? To by byl stejný přestup jako Beek do United, pokud to berou jako desítku. To je ten největší problém. Já, já, si myslím, že do budoucna se to všechno může změnit a Fundback může se zatáhne víc do hlouby pole a budou ho využívat trochu jinak. Já nevěřím tomu, že prostě budou tak retardovaní a bude ako jenom se, náhrada za to. Jako jsem už povedal, prostě já nevěře. jsem to rozobila v tom videu a já jsem si pozeral teda i ty. Je... Uh, ligové poháry ako, a tam byla úplná prdel v tom, že ako my môžeme veriť, že Van de Beek je skutočne nákup na osmičku. Ale nemyslím, že na nákup osmičku vedľa Pogbu. Ale zatiaľ sa javí tak, že vlastne Van de Beek nie je ani jako náhrada za Pogbu. Protože oni v ligovom pohári nastúpili v zložení Fred Matič alebo Fred McTominay a Van de Beek na desiatke. Čiže on reálně sa bojí mm -hmm. dať Van de Beka, už ku Matičovi, respektive ho tam nechce dať, už ku Matičovi klasickej šestke. Už tam nechce postavit Fandebeka. Tak potom, ako my môžeme chcieť, aby ho on vôbec postavil k Pogbovi, keď on ho reálně nedá ani k Matičovi. On, on otáčel zápas, yes. myslím, to bylo s Crystal Palace a on prostě nedal dole Mektomine, hmm. alebo Matiča, ktorý tam nastoupil tu šestku. Ale on, on vymenil Pogbu za Fandebeka, myslím, alebo nejakým takým štýlom to urobil. Hmm. Čiže on sa reálne reálně... Bo... Jo, jo, a, stejně v tu situaci. Čiže on reálně on se bojí dať, alebo nechce dať fan de Beka ani k Matičovi, klasické šestké defenzivnému záložníkovi, už ani, alebo Mektominejovi, ani tam nechce postavit Van de Beka. Tak ako my můžeme chcieť, aby on postavil fan de Beka k Pogbovi? Podle mě je to úplně v píči. Hmm. A už keď šiel miesto toho Pogbu, mm -hmm. tak ho nedal na post Pogbu, opět tomu defenzivnému záložníkovi, ale on tam dal radšej Bruna. To absolutně nějak postráda logiku a proto si myslím, a preto si myslím, že mimo. Van de bag, on bude skutečně náhrada za Bruna, respektíve za Pogbu, ale tím pádom, ak půjde za Pogbu, tak vlastně tam půjde Bruno a on půjde město Bruna. Přesně a my jsme třeba ten přestup chválili, si myslím, doce, do, do, relativně jo. Protože si myslím, že jsme oba dva čekali, že právě bude hrát tu osmičku, nebo jsme tam i říkali, že jsme čekali, že bude hrát osmičku nebo šestku, já bych ho na desítku v životě nechtěl. Ten borec vůbec není kreativní, to není prostě týpek, který ti bude otevírat přihrávkama obranu. Mně se líbil ten přestup, protože je fyzicky hodně dobře stavěný, má výbornou fyzičku a přihrávku má v pohodě, ale na osmičku nebo na šestku má přihrávku v pohodě, má dobrou střelu z dálky ale určitě takový jeho týpka podle mě nechceš na desítku, když on ani v Ajaxu pořádně nehrál tu desítku, v Ajaxu hrál osmičku, že? jo? Hmm. Tak posledné sezóně, posledné sezóně hrál Víš, osmičku ani... a předtím dvě sez, sezóny, pardon, hrával právě na té desítce. Lebo tam hrál ten Shones Dejonko. No jasný. Ale jako no jasný, ale v takhle, sezóně, jako, jo? Už tam přišel Zješ, přišel tam Promes na krídlo a tím pádem už hrál Zješ desítku. Hmm. Van A Fandebek už nehrál. Yes, a, a z... Prostě, lebo dáš tam, No jasný, a on... Můžeš? Uh, ten zješ, ten zješ, on tam nepřišel, jo, protože on tam byl jako... do celou dobu, ale... ale přišel, no, ale to promes, jsem k tomu. tým šel zješ na desítku, oni dali promes mm -hmm. na to krídlo. Jo. Ani... No jasně. A to je, to je ten hlavní problém tohohle celého, že on určitě je dobrý hráč, on určitě se může prosadit v Manchesteru. Je to stále jenom pár zápasů, ale ten největší problém je jeho využívání. Hele, jsou jenom dvě varianty. Buď ho Soušar nechtěla prostě ho vedení koupilo, a nebo druhá varianta, uh, to znamená, že ty, co to dělají, tak Ale absolutně já jsem se neví, co dělají. Tak to ještě trochu doplním, aby jsme to rozvědli. Já jsem se stretával ještě hmm. s názorem, hmm. aj pod mojím videem, že vlastně uh, Fund the Bag je náhrada za Pogbu. OK, pově si, OK, Pogba má dva roky zmluvu, možno fakt se odís, alebo možno fakt se protože dokým ještě má nějakou hodnotu, alebo něco. Hmm. Ale opět si třeba uvědomit, ako může být náhrada za pokbu? Když on jednak na té osmičke nehrává a on tam dá radšej Bruna. A ani jednou tam nehrál. Ne. A ak má být toto logika, že my ideme Bruna, nejkreativnějšího hráča, nejgolovějšího záložníka, prostě nejlepšího hráče, jdeme stáhnout na post Pogbu, keď Pogba odíde, tak my jsme už úplně v prdeli. Keď Brunom hrať hrát klasickou osmičku 20 metrov od brány. To bude úplně hmm. v píči prostě. Takže to mi podle mě nedává ani zmysel z toho pohledu, že fund the bag má být nahrada za Pogbu. Hmm, hmm. Takhle, nechci může. říct, že se to nemůže stát, protože ta situace Samozřejmě. se může zážděl. změnit z toho, je a podle mě se musí změnit, pokud nejsou úplný... O, chtěl jsem jíst ale nebudu. Pokud málo přemýšlí tak musí. musí. prostě musí ale... být na osmičce. Nemá, Fandebek nemá absolut, takhle to řeknu, Fandebek je naprosto průměrná desítka. Nekreativní, relativně dobrá střela z dálky, ale pro mě to není hráč na desítku do top klubu. Pro mě to je hráč na desítku možná rozmýšlám, rozmýšlám, ale ano, na osmičku. Tomu, tak radši tam dají Chamesa na tu desítku jako Fandebeka. No tak dobře, dobře, tak ani, ani do Evertonu prostě ne. Ale ten můj point je takový, že on na osmičce fakt Presovat, může být hodně dobrý brutál, hráč. Ne, posti... Za mě Právě, on má farmozní fyzičku, tyve. A vem si, jakou fyzičku má Bruno. A kdyby hráli právě oni dva spolu, já jsem teda jako velký fanoušek Pogby, takže já bych nikdy neupřednostnil uh, Fundeběka před hmm. Pogbou. Ale když už by teda musel Pogba odejít, tak si to dovedu hodně představit s tím Fandebekem na té osmičce, že právě on Mega by pomohl tomu presování a tak dále, protože on, Bruno, a ještě kdyby měli šestku, která je pohyblivá, jo. tak to je ta to je fam, famózní záloha, co se týče nějakého presního pohybu a proti bys nechtěl hrát, kámo, ty, ty uběhají ty borce. prostě Funderbeek je v tomto, a jako koncepčně to výborný nákup, prostě mladý kluk, 23 ročný, jo. tam jako někde čo vytknu tomu nákupu, tam je vysloveno to využívání a na to, že prostě Keď sa podle, ako ho zatiaľ využívajú, že Borec reálne odohral najviac zápasov z lavičky na kry, akože, ako krídlo. Krídlo. Má tam dva no, zápasy je, ako je, krídlo, výče, alebo tri odohrané ako krídlo. Hej, tak to už je, jak my, my hmm. chceme z něho robiť osmičku, keď reálne oni ho dávajú na krídlo ako stredajúceho hráča, respektíve na desiatku, stiahnu Bruna. Je to prostě obrovský, ale fakt obrovský fail zatiaľ a ja neviem, neviem. Keď si potom vezme, že Naťahujú sa o 30 milionů za Sancha, v obraně ti pobehuje Lindelov. To jsou vyhodených 40 hmm. milionů. Je, je 40 to extrémně vyhozených. A bez ohledu na to, jestli se de Beek do na prosadí, on klidně může být dalších 8 sezon v základu United. A někdo, někdo, potom za těch 8 let, například, nebo za 5, může říct, vy jste říkali, že Fandebek nebyl dobrý nákup. Ale ta pointa je toho, že momentálně jsou United v úplných hovnech v obraně. V je to úplných tak? hovnech na křídle. A, ale, ty kupuješ za 40 milionů, na razu, nebo skoro za, ne za 50. Za nejlepšího, hráče za nejlepšího hráče v týmu. Jo, za... <laughs> Přesně. A nekoupíš prostě žádnýho, žádnýho, stopera. Jak můžeš nekoupit stopera, když tvůj nejlepší stoper je Tuanzebe, který za poslední rok hrál, za posledních tři roky hrál pětkrát, ty vole. Je to tak? Víš, jakože prostě máš, máš tam potom Maguirea, který ty vole prostě ten nejse, ten nej se otečí, jak je poločas. Lidelo ten se ti bojí do souboje a bejí se zraní už v cestě už v autobuse zraněný. na zápas. Takže tam jako reálně nikoho nemáš. No já vím, že je se zraněný. A takže tam prostě jako reálně nikoho nemáš. Tam není nikdo, pokud nechcem počítat Jonesa, který je, je už 15 let talent. Jo. Jo, to tam prostě jako ni, nikdo, nikdo není. A ten stoper je ek extrémní problém. Obrovský. Jakože díky tomu se klidně, nebo kvůli stoperovi se klidně United no nemusí dostat hmm. do toho čtyřky. Úplně v pohodě. A a druhá věc. Uh, Sancho kdyby přišel, tak to je, jednak by nemusel hrát každý zápas tragický Martial a zároveň by ta ofenzíva dostala mal by si úplně jako by, rozmier, by si dve dve tým, možnosti s z hlavičky, Mal by si tam, dajme tomu, Marciala no, a Greenwooda. Reálně, dvě možnosti z lavičky, ale jakože dvě super možnosti, hoci Marciala kritizujeme, ale fakt, mm -hmm. už si pověš, ty vole, tak možná ta postať Marciala a Greenwooda místo Jamesa a Igala, víš, tak to je trošičku rozdíl. No, to je extrémní, no. Ale já stejně, já v momentě, když už je tady Kavány, tak bych třeba upřednostnil radši Stopera než Sancha. Mm -hmm. Určitě, jakože all the way, protože já jsem chtěl jednoho hráče a to přišlo kavány do té ofenzívy, sice pozdě, ale jak se říká, lepší pozdě než ještě později. A, ale určitě jako stopera, stoprocentně, tam jo. to je jako musí, nutnost, extrémní nutnost, takže to, že je to teďka fil, je podle mě fakt, mm, to ani není to názor. Fakt. Ale Fandebeka prostě vidím fakt. jako do budoucna, jako vynikajícího moderného záložníka, který tam bude prostě makať behať mm -hmm. do týmu, který chce hrát moderný fotbal, prostě ideáln, ideálný záložník do moderného futbalu, podle mě. Jo. jo, souhlasím. Ten chalan, já nevím, prostě troje plůca, fakt vynikající. No. Mm -hmm. Jo, já mu taky do budoucna věřím. O, otázka, jestli to bude pod soušerem. Či to bude v Manchester United. A či to bude v Manchester United. Ale potenciál v něm určitě je, ale může to být v jiném týmu, nebo to může to být ve stejném týmu pod jiným trenérem. Uvidíme. Každopádně druhá téma, Mourinho, Tottenham a Real. Když Jose Mourinho působil v Realu Madrid v sezóně 2011-12, slavil s královským klubem zisk titulu. Na této cestě nastřil celkem 121 gólů, pouze 31 inkasoval a získal 100 bodů. Navzdory, navzdory útoku Tottenhamu Jose Mourinho hlásí, že jeho mužstvo se stále snaží najít rovnováhu. V Realu Madrid jsem měl úžasné ofenzivní hráče. Podařilo se, nám způsob... Podařilo se nám určitým způsobem vybudovat tým. Musím být upřímný a říct, že tady máme spoustu dobrých ofenzivních hráčů, ale potřebujeme dát týmu stabilitu. Tým potřebuje stabilitu vzadu, aby se cítil sebevědomý a kompaktní. Tak to musí být. Snažíme se na tom pracovat. Řekněme, že jde o týmovou věc, nejde o jednotlivce. Musíme být schopní hrát se všemi těmito ofenzivními hráči. Nesmíme dávat soupeři prostor, musíme být v defenzivě dobře organizovaní. Vzadu musíme vylepšit některé detaily, to je zřejmé. Takže. Co ty a Tottenham na, a útok Tottenhamu na ligový titul? Hmm. Vím, že se to možnou velu nebude bude páčit, ale já jim reálně věřím. Vlastně včera jsme streamovali zápas Tottenham Barney. OK, ten výkon, to mu nebyl ideální, ale stále treba zohradnit fakt, že hráli proti Barnley. Prostě to je reálně super, s kterým mm -hmm. se ztrácají body. Uhla je tam výsledok 1-0. Ako podle ta defenzíva nebyla ideálna. Určitě nebyla ideálna a je tam priestor na zlepšeně. Či už od krajných bekov, ale i od stopérov. Čiže určitě je tam priestor na brutálne zlepšenie. Uvidíme, čo ten Rodon zakiaľ nedostal šancu v základe. Aspoň teda v Premier League, v Evropské lige neviem, či nastúpil v tom zápase proti Lasku, myslím. Ale určite je tam priestor. Každopádně. Hmm. kto v aktuálnom ročníku Premier League nemá nejakú medzeru. Tam zatiaľ nevidíš jeden dominantný tým. Každý hmm. sa prostě trápí v nejakej fáze, v nejakej časti hryska, respektíve ho trápí manažer. A to môže byť dôvod. Čiže uh, Pozrime sa na ofenzívu Tottenhamu. Ak sa nezraní Kane a Sony, ta ofenzíva je brutálna. Videli sme to aj včera. Proste hmm. jedna akcia, jeden gol, vybavené. Proti iným superom tých akcií bude 5. Reálne ty dvaja borci sú schopní dať každý zápas dohromady 3 góly. Úplne bez problému. Do toho hmm. je tam Bale, uvidíme, či sa chytí. Máš tam Berchweina, máš tam Lukasa. Nie sú to možno úplne že ideálne možnosti, ale sú to kvalitní hráči. Stred poľa, klasicky Muriňovský, no. zabetonuješ to. Krajobrany, Reggie, a Orier, dajme tomu, Doherty. Ten tým je fakt výborný. Akože... Ještě, ještě k té ofenzivě nezapomínal bych na toho Losousa. To je ten Boris, který máme tam dodá kreativitu. Aj Karolsa který náčím. prostě na hostování, šikovný hráč, najlepší strelec portugalské ligy, čiže aj to možno, že sa zraní Kane, Sony a aj to bude možno možnost a môže zachrániť reálu, reálne to pár bodov. Čiže fakt ty ofenzivní hmm. možnosti jsou vynikajúce, ta defenzíva trošičku škrípe, ale ako vravím, Hmm. keď sa pozrieme na ostatné týmy, každý má někde problém, plus faktor Mourinho, on vie tie problémy v defenzíve podle mě vyriešiť brutálne. Keď sa pozrieme, že koľko gólov dostal z United, s tým najtragickejším United, tak to je úplne akože kráľovstvo, kráľovstvo hmm. Mourinho, čiže já ja to ten fakt reálne verím, že by to mohli akože dať. Ale opäť, je len začiatok sezóny, môžu pri zranění, Zraní sa Kane, zraní sa Sony ako v minulom roku a viděli jsme, že ten Tottenham bude totálně v prdeli, aj keď posilnili, ale nemyslím hmm. si, že ty posily, které priviedli budou tak dobré ako Son a Kane, to, to určitě nie, ale určitě môžu pár bodů zachránit Tottenhamu, ale už by to asi nestačilo na ten titul. Jo, souhlasím. Za, za mě dvojka Kane-Son je v momentálním fotbale asi nejlepší duo. Hmm. Můžeme se bavit o tom, to že Mane je tam... To silná extrémně silná, ale nejsou tak sehraný za mě. Víš, že tam nejsou tak linknutý jako na sebe. Víš, že oni jsou propojený mm, firmínem. Tak. Ale taky jako je to silná dvojice, ale žádná dvojice... Když budeme dvojicu, tak Salah, Manes, ještě možno trošičku před nimi. Ale už když se na to budeme pozerať z také tej súhry a tak, tak prostě dáš jich tam. Ještě, mm. Ale když dáš vysloveně... No jasný se podívej, kolik... Ví, víš, jenom se podívej, na kolik golů oni dva to si navzájem přihráli, to, to je neuvěřitelný, víš, a vytvořili mm. si to vzájemně, takže to je, to je jako obrovská síla, ale oni dva, když zůstanou zdraví celou sezónu, tak je pro, pro mě to ten velký favorit na titul. Ho, ho, hodně velkou roli může se hrát i Bale, protože pokud by se rozestříl ještě totál. Bale, tak ten Tottenham jako to klí... tak pokud, hele takhle, pokud bude dávat goly i Bale, tak za mě Tottenham mm. vyhraje ligu. A veríš, že No, ty právě nevěřím, ale já tak nějak počítám s tím, že je to Mourinho hmm. a že ty defenzivní problémy si vyřeší. Víš, že prostě zá, za, ta záloha prostě hojběr bude defenzivnější. Cisoko. Přesně tak bude hrát ho, Hojběrk, Sisoko a Loselso. Prostě nebude hrát ten Dombele v té dvoučlenné záloze a bude hrát místo něj Sisoko, aby právě se pomohlo trošku těm třeba krajní beci dostanou o něco defenzivnější. Já úkoly. Určitě, určitě, věřím tomu, že Dombele bude hrát v této sezóně, minimálně v této sezóně, tu klasickou osmičku vedle, dáme tomu Hojbjerga, to je podle mě bez šance. Všetci bychom chtěli vidět zálohu Hoiberg Dombele, Loselzo, to sa si uznají fanoušikově Spurs, mm -hmm. ale myslím si, že pri tých problémoch, které má Spurs v obraně, tak to úplně že páda. zvlášť pod Mourinho. Tam prostě mm -hmm. Hoiberg Sisoko, mm -hmm. Hoiberg Wings jsou za mě jednoznačný, ale za otázka, jako ako, chytí... Te teoreticky chetí, chetí, i... Te a čo? No to je druhá věc, a teoreticky mě to napadlo. I Dyer by se mohl vrátit do zálohy, taky by mě to nepřekvapilo. Ne, asi úplně stabilně, a, a ne, že já bych s tím souhlasil, ale pod Murinem bych tomu částečně i věřil, že i on by se mohl podívat do některých zápasů, do té zálohy. Uvidíme, jako ten Rodon, to je pro mě velký otázník, Borec z so Svoncí, z Championship. Hmm. Nevěřím tomu, že bude ten lídr obrany, kterého potřebuje, Spurs, ale je tam veľká šance, hmm. no nie veľká šanca, ale je tam šanca, že môže kvalitatívne tu obranu akože pozdvihnúť. Ako nám včera rozprával Dave, Sanchez zatiaľ tragický. to by nie je tiež istý, vieš, a reálne stoperom je Dyer práve teraz, čiže Ak by sa ten hmm. Rodon chytil, tak opäť větší šanca pre Spurs. Jo, no, jo, no, je to tak. Lewandowski je svetová extra trieda. 32-ročný varšavský rodák je muž streleckých rekordov. V novom Bundesligovém ročníku usilovne pokračuje v tom, čo vo vlanejšej sezóne nastavil. V piatich zápasoch strelil už 10 gólov, čo sa predtým nikomu v najvyššej nemeckej súťaži nepodarilo. Peter Mayer z Borussie Mönchengladbach sa v sezóne 67-68 zaskvel 9 gólmi v úvodných piatich zápasoch a rovnako 9 gólov dosiahol po štarké sezóny aj pred rokem práve Levandovský. Ešte brutálnejšie však vyznívá štatistika, podľa ktorej sa polský kanonier v posledných troch zápasoch podílal na 11 góloch svojho týmu. 9 sám stredil a ďalšie dva pripravil. Čo si podobné sa od začiatku oficiálneho počítania asistencií v prvej Bundesliga v roku 1992 vyskytlo iba raz. V sezóně 2004-2005 si Holandian Roy Makaj v drese Bayernu připisal tiež 11 bodov v troch po sebe idúcich zápasoch. Už ani neviem, čo vám na neho povedať. Asi len to, že sme naozaj radi, že ho tu máme. Podotkol Hanzi Flick. Už když hrával v Dortmunde, mali jsme s ním svoje problémy. Lenže dnes je z něho ještě lepší hráč. Lavačka, pravačka, hlavička, je mu to jedno, ako skoruje. K tomu sa výborně pohybuje a je velmi aktivní. Posunul se na vyšší úroveň, jednoducho světová třída. Pochválil Levandovského spoluhráč z obrany Jérôme Boateng. A já jsem si tu trošku už pozoral ty tie, tie témy uh, předtím, ako jsme začali nahrávat Roskecano. A mám tu statistiky za tento mm -hmm. rok 2020 kalendárny ak si dáme všetky mm -hmm. prvé ligy, všetky prvé ligy na světě a spočítáme si iba góly, tak levandovský. chvíličku mi to načítava, lebo to je velká databáza, tak Lewandowski, šup, šup, šup. Je to hodně velká databáza. Ještě <laughs> streamujeme, ok. Tak. No, to jsou... Sú oni mi to dali, je to dobré. Tak reálně Lewandowski strelil v 19 zápasoch 25 gólov. Mimochodom je to druhý najlepší strelec na světě. Čo je ale dôležité. Tak prvý borec je nejaký Marcel Hernández, ktorý hraje najvyššiu ligu v Kostarike. Ten strelil o 2 góly viacej, ale má o 13 zápasov viacej. Čiže ak sa bavíme okay, o top okay. ligách, je Levandovský Nalepší strelec má 19 zápasov, 25 gólov. Uh, druhý je Ronaldo, ten má jakože druhý z těch topek league, mm. Ten má 21 zápasov, 24 mm. gólov. Opět extra teda Ronalda. Píšť, extra teda Ronalda. A ak si do toho zrátáme ještě asistenci a dáme si to na nějaké kanadské body, tak Lewandowski je úplně prvý mm. a má 32 bodov, 25 plus 7. Druhý je Messi, 13 plus 19 třetí je nějaký Zincer Gnagel z nějaké norské ligy a čtvrtý je právě Ronaldo 24 plus 6, čiže era Messiho a Ronalda asi stále nekončí, aspoň co se týká tých bodov, prostě to jsou to blázni, ale obaja mali, obaja mali více zápasov, ako, ako Leva. Leva 19 zápasov, 20 plus 7, Messi 25 zápasov, 13 plus 19, Ronaldo 21 zápasov, 24 plus 6, Reálně, leva. Hmm. 1,68 bodů na zápas. Čiže goal plus assist. Hele, takhle. Uh, no. Teď se ti zeptám. Naprosto jako jakože s tím vším úplně extrémně leva je prostě brutální, hmm. brutální borec, jako úplně jinde. Ale teď se tě zeptám, jo. Uh, nebudu do toho počítat, Messiho ale. Protože to je trošku jako jiný případ. Ale máš tým, jo? A máš ho sestavený prostě nějakým způsobem. A co ti chybí, je útočník. Bez ohledu na minulost, tak, co se týče současnost, rok, rok a půl maximálně zpátky, bereš Ronalda nebo Levandovského. Mm -hmm. Víš, nekoukej ně, ně, na to, ně, co bylo odesleno co bylo co bylo co bylo zpátky, zpátky, prostě, zpátky. Ale můžeme brát nějakou aj tu charakteristiku hráča? vodcovstvo, líderstvo a tak dále? No jasně, jasně, jasně. Jo, jo. Vše, prostě hráči jako celek prostě. Jsi manažer a jednoho z nich můžeš podepsat zadarmo, obom končí Vždycky by to samo, tak to bylo. samozřejmě uh, od skladby mužstva, ale dodám, že Ronaldo je extrémný, extrémný vítěz, kterého prostě chceš týme. A keď za mě je momentálně Levandovský hmm. nejlepší futbalista na světě, respektive býje se o ten status. No dobře, dobře, tak ještě počkej, jinak, sorry, to skáču Dáváme pryč i to no. líderství. No. Čistě Lewanduska. jenom výkony na hřišti. Hmm. Fakt? Záběř ho hmm. já třeba určitě ne skrz to, jak je silný Bayern, oproti tomu, co má třeba Ronaldo k dispozici v Juventusu. Právě kvůli tomu jsem to hmm. otevřel, tohle téma, víš, že za mě to... Ty vole, když se podíváš na sestavu Juventusu, ty vole, tak tam jako nevěříš, že někdo je schopný dát více k 10 gólů. A právě proto za mě je Ronaldo, že ty góly dává se zálohou, kde už tam teda neběhá, no, Ale Ale naštěstí. Prost... Ještě to zajímalo, ty góly bylo právě z penalty, no. že koliko jsou reálně z hry, to je dost to je, je, dost, je dost, cistická, mňa ne. podstatné, vieš, že OK, 24 golov Ronaldo, ale když dal 10 jo. z penalty, tak dal ne, iba 14 co čo by odzrkadľovalo samozřejmě ten tým Juventusu, samozrejme, ale ty statistiky by to možno trošičku... Čiže... To je taky... <laughs> jako, jako jo, určitě s tím souhlasím, že penalty na to taky mají jako velký vliv. Na druhou stranu i tu penalty jako, musíš samozrejme. proměnit. A... Mm. Nevím, jako neberu ti jako názor a pro mě Levandovský brutální a momentálně, co se týče výkonu, jednoznačně nejlepší útočník, ale právě s přihlednutím na to, jaký má tým, nebo jaký kádr má k dispozici Ronaldo, jaký má spoluhráček sobě a jaký má Lewandowski, tak je to pro mě jako totálně neporovnatelný, ale že absolutně neporovnatelný. To určitě ano. To jako to, co se týče kreativity, víš, že Ronaldo není Messi. Messi je prostě jiný typ hráče. On je tam on dokáže vytvořit ty ty šance a tak dále. To je něco jiného. Protože kdyby si s ním vybrat Lewandowski nebo Messi, tak tam už hodně záleží, záleží, jaká je skladba týmu. Ale Ronaldo versus Leva, to jsou jako typologicky relativně podobní hráči. A, a já osobně bych teda jako šel, šel mm. po Ronaldovi. I, I bez ohledu na to lí, leadership mm. a tak dále, protože tam samozřejmě to už je úplně jako extrém, že prostě když jsi s ním v týmu, tak prostě dřeš lítáš, jo. makáš a on je hráč, který je extrémním příkladem. To vidíme uh, u Ibry v ka, ACčku teďka, jak se zvedli. Prostě, protože on, o, no, on, je, on je prostě příklad, on je, on je ikona pro ty fotbalisty ale a to je stejný. Příklad, prostě vedle příklad, nemůžeš ale přestat. Ale podle mě z něho a no. Je respekt. Věš, no že prostě máš tam Ibrahimoviče vedle seba a věš, že prostě, no prostě mhm. víš pro mě s Ibrom pro mě jsou tí hráči relativně kamaráti, já sledujem Ibru na Instagramu a on tam prostě hraje s nimi ty yeah. hry so, s těmi svojimi spoluhráčmi, že určitě ich jsou aj kamaráti s Ibrom, že nie je tak, že Ibra a teraz nikto okolo něho, ale prostě stále si poješ. Mm -hmm. ty že to je Ibra, že kurva musí mákat lebo za mě je trošku z, Ibra aj, z Ibru aj strach. Víš, že on je pro mě ten borec, ktorý ti mm -hmm. šatí naloží, ale že brutálně. Určitě, určitě. A jo, určitě jo, mně se, mně se ale tenhle přístup právě líbí. Mně se líbí to, že jsi s nima kámoš, ale když, to, když se děje něco, co ne, neprospívá hmm. tomu týmu, tak tomu prostě naložíš a to je za mě jo. Jako úplně v pohodě. A naopak se mi to líbí. Takže, když, takže když tak. To, když... ale každopádně jenom, aby jsme ne, neodbíhali od toho Levandovského, tak extrémní hráč, brutá, brutální poslední dva roky úplně extrémní, to je neuvěřitelný a stoprocentně je to hráč, který pokud by se vydával zlatý míč letos, tak ho určitě to vyhraje to je on. Takže vzhledem, až na to, to trébám. Je to, je, to je to úplný skandál, jakože. on, on by byl suverénní tá, vítěz, no, suverénní. Absolu, absolutně ne, žádná konkurence pro Lewandowského. kdyby ho nevyhrál, tak můžu se hádat aj Ribéry, aj Snyder, ale toto by byl největší skandál, zlaté lopty. Samozřejmě, kámo, Oni, oni reálně to prostě... se stále jakože rozobera, že či byli okradnutí, to do dnešného dňa. Ale nebyli nic okradnutí. Jediný důvod, proč se říká, že byli okradnutí, tak protože jo, lidem jo, už vadí, ja, že furt vyhrává jo, Ronaldo a Já ja vám rád, že to je Te... často vyťahovaná téma a i ty hráči doteraz se o tom mm. vyjadrují, že se cítí ukrátený a bla bla Ale toto by byl totální oh. prejeb, keby zlatou loptu nevyhrál. Jo, vlastně, tohle je prejeb, že on ji nevyhrál. Že, že to zrušili, to no už jasný. je první průsud, ale jak by se dával, aby ho nezískal Lewandowski, tak prostě chotě do prdele s tou, zlatou, tou celou. No jasný, to by bylo směšný úplně. Ale za mě Snyder ani Lewandowski ne, hele, kdyby, kdyby prostě nevyhráli Ligu mistrů, tak nikoho ani z jedné sekundy nenapadne, hmm. že by to měli vyhrát. Ale vůbec, absolutně, absolutně ne, koho by napadlo. Snyder měl výbornou sezónu, Snyder tak měl ale deset výborných sezón Iniesta. No a zasloužil si to vyhrát? Ne, my si měl větší vliv prostě, víš co. to je fakt prostě. Takže, takže určitě a, a Ribéry, kámo, s tím, jakože on měl dobrou, dobrou sezónu, ale to neda, se nedá, neda, srov, to se nedá srovnat. to no, srovnat. a to je, úplně, to je úplně jiný svět. On, on prostě hrál jinou, úplně jinou úroveň. To ty, ty borci Ronaldo jsme si měli zvlášť v tu dobu, kdy to Ribéry chtěl vyhrát. Tak on nebyl ani na poloviční úrovni prostě. To, je to tak. To je prostě úplně, úplně, ale úplně mimo. Mimochodu, to len taky... T... Takže toto... No, Já skválně... no ja pojď, som cel, pojď, ja pojď. Já jsem chtěl dodať, že uh, Lewandowski těch 25 gólov a 7 asistov zaznamenal v, počas 1600 minut. 1600 minut, 25 gólov. Ako jsem už povedal, prostě on má reálně 1,68 kanadského bodu, ak to poviem takým takou hokejovou terminologiou na zápas. 1,68. Však to prostě, no, ale... já nevím, Ja neviem, hokej si nemajú také štatistiky niektorí. 1,68 no, bodů na zápas. Ty pičo. A už jinak môžeme si pozrieť, kedy to vlastně Ribery chcel vyhrať tu zlatú loptu. To, bylo to rok... Už to hledám práve, už to hledám, už to hledám. Kámo, víš, aký mě, víš, typni si kolik měl gólu, když to chtěl vyhrať. 13? No, 12. <laughs> A máš tam aj, por... Přesť, ale chcou, máš tam aj s Co? ostatnými hráčmi? To by ma zaujímalo. Aký, aký to bol rok, ten uh, Ribery? To by no, zaujímalo. 11, Dva... 12. Uh, Hele, je to, je to jako, že nedokážu to ja teďka rozdělit ja ja na ja rok. To, ja to, ja je to jenom ta sezóna. Ja to, nájdem, keď mi dáš chvíľočku, ja už to mám. Ak to bol, ak to bol, ak to bol, ak to bol rok 2012, okay, tak, ja, teda, tak. tak už mi, tak mi bale, to bail, a bale, bale, potom Snyder bol 2011 alebo 10? 10. 10. Neba, takže pozrieme si Snydera 2010 a Riberyho ho 2012. Určitě to byl Ribery 2012. Mm, myslím, nebo jaký, když bylo 12, tak jakože tu tu nemá co robit. <laughs> Někam to nemohlo být 12. lebo v roku 2012 dal Messi 50. počkej, 5, počkej, počkej, ne, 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 sorry, 13, okay. 2013, protože on vyhrál Ligu mistrů okay. 2013. To je sezóna Dobre, 2012. No 2012 prostě měsí 59 gólů, 15 asistů, vieš, a úplně jako, že úplně někde jinde jako celý zvýšek yes. světa. Tak dobře, takže dáme 2013 rok a porovnáme si. Ako samozřejmě, vyhrál ty trofeje, to tomu treba uznat, ale pojďme na to pozřít se z tej individuálnej, individuálnej stránky, že čo tam vlastně on chcel. No. No pojď. No, není ani v prvej desiatke. No v tých, v, čem? v tých góloch. Proste Messi dal 38, plus, Ronaldo dal 38 plus 14 a Messi dal 28 plus mm -hmm. 11 za kalendární rok 2013. Mm -hmm. A nevidím tu riberyho nikde Jej, dolů schválně no, Dáme to možno, že na top 5 lík Top 5 lís plus Národné poháre, Evropská liga, OK, dáme to takto. To, Co to máš za kůvec, market, Kde to hledáš? World Scorers of the Year, musíš to najít. Tak. Krukovali Krukovali si čaroděj. Kámo, on je 19, on má 16 plus 20. Ako to jsou dobré čísla. Výborné čísla. 16 plus 20 za 42 zápasov. Ale prostě hmm. Ronaldo má za rok 2013 59 plus 18. Kolik? Ronaldo v roku 2013 mal v reprezentáci, v Ligě majstrov alebo v Evropské lize 59 plus 18. I brat. A kolik ribéry? 16 plus 20. No, <laughs> já prostě píče ale... čeho To je úplná sračka. A hráli stejný post. Stejný post, jo, aby se neříkalo, že kdo hrál něco jiného. Oba hráli levý křídlo. A to je přesně to, to je Ribery, kdyby nevyhráli gumistru, tak nikoho ani nenapadne, že by měl, to je jak kdyby minulý rok chtěli uh, potom, po, po Gnabrym, že by by měl a... ligu gumistru, a teda zlatý rok? míč. 20, tam to vyhráli vyhrali 20. Aha, lebo 2011 bola Barca, 2012 byla Chelsea, jo. Čiže Jeme do 2010, tam samozřejmě Snyder byl desiatka, čiže třeba to trošičku... No, to je, tro... jako, že to je trošku něco jiného, ale ten Ribery je totálně směšný. To bylo prostě čistě jenom kvůli tomu, že vyhráli. On, on hrál dobře, on hrál, ale to bylo kvůli tomu, že lidi byli už jenom přehlcený prostě z Ronalda a Messiho. Ale jako Ronaldo 4 čtyřikrát tolik golů, kámo, jako to the fuck? Víš, tam jako nemá vůbec co dělat. Tam maximálně... Ako bude to něco jako... jiné, každopádně, len no. si to porovnáme s rokmi Messiho a Ronalda, jo? 2010, kalendární rok. Messi, 58 no. plus 18, Ronaldo, 45 plus 19, hmm. potom tam je Drogba, 26 plus 18, ty pičo, Drogba ještě dával bomby, já <laughs> ty pičo. Ale jdeme hmm. na toho... Tak to je 10 let zpátky. na toho Snydera, aké mal staty v prvej 25 ke teda nie je. Nie je v prvej 50 -ke? Kámo, Ashley Young 9 plus 16, jebe. Ashley <laughs> <laughs> na zlatý míč, ty vole. <laughs> Youngič, Kámo, jo, tu Snyder, to ty Určitě to bylo 2001. Jo, tu je. 6 plus 16. Urči. No. To je jako sorry, kámo, ale to... to, to vidí, vidíš, jak je to směšný? A Kápočka, díky tomu, 6 6 16, 16, A Young no? v Aston 9 no? plus 16. <laughs> jo. Jako, ale jako jo Vy, prostě vybral, víš co, jak ten, ten rok dostal Holandsko do finále mistrovského světa, to jsou pěkné věci ale jak se bavíme o Zlaté lopti jako o individuální soutěži, tak prostě Messi mal 58 plus 18 58 plus 18 Ček no. ten Boris nedal ani dvojciferný číslo gólů, a je desítka a chce někdo mluvit o tom, že je to záložník, no, tak se podívejte na to, co dělá Bruno, podívejte se na to co dělá Miller Jo. napadá někoho, že by Miller měl získat zlatý míč, i když má čtyřikrát tak lepší sezónu než měl Snyder, když ho měl vyhrát, teoreticky. Kdy... A teďka, kámo, se o tom mluví, víš co? a to je přesně to, co se vždycky řekne nějaká úplná no, sračka, pořád dokola se opakuje, přesně, no, tak. Že strada, ještě tak. že Ezil mal v tom roku 9 no. plus 23, Lampard mal 20 plus 11, no. Nani, kámo, no. Nani Chypíte. mal 10 plus 23, No kámo, a to jsou úplně víš, že ty řekneš, ty vole Snyder, je to záleží, nemůžeš ho srovnovat s Ronaldem a myslím, Máš tady Lamparda, který ani nebyl ofenzivní záložník a máš tady Ezila, který je úplně stejný post jako Snyder a mají lepší čísla a jakože brutálně lepší. Tak co ten borec by nad tím přemýšlel a víš co, ale ještě jsem, jak jsem k tomu předtím chtěl dodat, že vždycky se řekne nějaká opá píčovina a potom se to furo opakuje a za pět let už se zapomene, jaký byly fakta, a dostaneme se k tomu, že ty vole on ho možná měl vyhrát a teď se o tom jako reálně baví, on má postupe, postavený promo po kariéře na tom, že je ubrečený, že nevyhrál zlatý míč, protože dal šest gólů, a to bylo mm, hrozně moc. Kam reálně to, Tomik to, to... Miller mal v tom roku? Byl pjatý nejproduktivnější hráč a mal 18 plus 19. No. No, a to hra, a to hrál s ale možnost desiatky. Njím kde v roku 2010, fakt nevím. Je... Je mu se to vždycky točí. On, on, jako hrál většinu uprostřed, ale když byl Robin zraněný, tak má 18 plus 19. Hmm. No, prostě tyhle, tyhle, právě fámy, ty vole, a jakože kdo měl vyhrát zlatý míč, nikdo ani hovno, ty vole. Mo, v éře Ronalda a Messiho na zlatý míč můžou všichni zapomenout, ty borci Kámo. jsou úplně jinde. Tohle, tohle není éra Beckham Bauer. další skvosty. Ronaldinho má v tom no. čase 11 plus 15 vácečku, v tom čase, mm -hmm. Tim Cahill z Evertonu mal 16 plus 9. Tim Cahill. Yes, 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 prostě yes, legenda legenda Evertonu, ale mal 16 no. plus 9 v tom čase. Tim Cahill, koľko mal rokov vtedy už? Mm. Teraz má 40, tedy mal 30, alebo koľko? 32, nevím, možno viacej. Ale Tim Cahill, mm. jo, čiže Fabregas mal no jest, 13 plus 15. To, úplne. Fabregas, 13 plus 15, Búch proste. Je to tak, no. Takže je to tak, takže asi tolik ke zlatýmu míči kohokoliv jiného než Ronalda a Messiho. Každopádně letos jednoznačně ano, jednoznačně mm, jednoznačně le, leva by si to zasloužila. A ještě, ještě jenom úplně na závěr, kdyby byl někdo úplný retard a chtěl říkat, že to není jenom o gólech, což čekám, že se tam něco takový jako vynoří, tak to neznamená, že vyhraje, že to není, ano, není to pro nejlepšího střelce, to znamená, když má někdo 45 gólů a druhý 35, tak je za mě úplně v pohodě, když to vyhraje ten, který má 35 gólů a má o 10 míň, pokud vyhrál víc trofí a tak dále. Ale trofeje ti dají nějakou částečnou pomoc k tomu, že si, že si vyhrál ty, prostě ty nejdůležitější poháry, že si pomohl týmu získat trofeje a tak dále, ale nemůžou ti ty, ty trofeje pomoct k tomu, když ani nejsi nejlepší na svém postu, aby si vyhrál zlatý míč. V první řadě musíš být nejlepší na svém postu a potom přemýšlet jako nad tím, že bys mohl třeba vyhrát zlatý míč. Takže není to vždycky o tom, že ten, kdo vyhraje zlatou kopačku, tak by měl dostat zlatý míč, to určitě ne, je tam nějaký vliv na ten tým a tak dále, ale nemůžeš srovnat hráče, který dá 50 gólů a hráče, který dá 6. Jo. Sorry, ale to Keby je ako, úplně, tomu 20 to gólů a 30 asistov vo všetkých súťažiach, yes. povie si, ty pičo, tak OK, jo. dajme mu to. Lebo yes. je to... Určite, a to by 100% je to, nebyl pro to. Samozřejmě yes. okay, Samozřejmě, samozrejme, nemôže jako ako útočník. Vyhral trofej, bol fakt brutálne mm -hmm. produktívny, ale nie, že reálne ho prešťal v úvodzovkách Ashley Young, ktorý hrával v Aston Villa. No jasne. A Tim Cahill, kámo. Reálne, Tim Cahill mi lepší statistiky. Takže asi toľko to je prostě to je směšný. Čtvrtá téma, brankářskou jedničkou Chelsea bude Eduard Mendy. Posila z René se vymanila z problémů se stehnem a nastoupila v bráně Chelsea v úvodním utkání ve skupinové fázi ligy mistrů proti Sevě a svým výkonem Lamparda potěšila. Na otázku zda již Mendy brankářskou jedničkou Chelsea Lampard odpověděl. V tuto chvíli ano, ukázal svou kvalitu. Způsob, jakým hrál, mě velice potěšil. Hrál velmi dobře a má již na kontě čistá konta. A v, současnosti, jo, v současné době je jedničkou, ale vždy se to může změnit. Nicméně z jeho výkony jsem velmi spokojen. Mendy se do brány Chelsea vrátil poté, co Kepa inkasoval tři branky od Southamptonu a jeho tým remízoval pouze 3-3. A podlesl Flamparda, se do brány Blues nemusí hned tak To je ten, co dostal podívat. ten gol, co jsme minule pozerali, víš. Čo tak pustil tu loptu od Zumi. Tak to bylo to 3-3. Jo. jo, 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 ty si, United mudeš. Chelsea nesledoval tento víkend, já jsem to sledoval. Mm. Mandy, Mendy prostě brutálně, mm. teraz dva nebo tři zákroky, prostě Rashford v 10. minutě vychytal taká, taká obalovačka, Solskjaer už skákal, úplně to tam dal mm. na tu zadnu tyč, ty volá Mendy jako brutální zákrok. Čiže podle mě, jakože vůbec hmm. riešiť, že kto je brankářskou jednotkou, nemá asi velmi cenu. Zatím Mendy má velmi dobré výkony, Kepa má velmi zlé výkony, už asi rok a pól, alebo rok. Není Ně, jako, o čom. Kepa ještě sa môže nejako relativně zachránit, že v nějakom pohári, ale tam to už pro mě nebude o záchrane. ale tam by to buď musel pokašať Mendy, že by začal robiť ještě väčšie chyby, jako Kepa, hmm. alebo hmm. já ja nevím, podle mě... Dobré výkony Kepu budu věst iba k tomu, že ho predajú za lepšie prachy. A ne k tomu, že se stane jednotkou. Jo, po, za už verit nebudu. Yes, za, souhlasím, za mě Kepa v lednu na hostování a po sezóně odejde. Je to tak. Lepšie výkony Kepu môžu viesť fakt iba k tomu, že ho predajú za lepšie prachy, keďže ho kupili za 80 milionů. <laughs> Je to tak? Je to tak, každopádně. A... A ty lidi, no. Ty vole, vy se smějete Chelsea a vy jste koupili kombajnistu za 80. Já říkám, máte <laughs> Je to tak? <laughs> my si to, my si to, <laughs> to, my tak, si to uvedomujeme. to je to fakt. <laughs> ale nezabudajme, že jsme koupili kombajnistu, pátá, ale už je s kombajnom za 80 hmm. milionů, když to kepa nedoněslo ani ten kombajn, to Doněslo maximálně. Děráme rukavice. A nemá... No hlavně nemá internérskou licenci <laughs> jo, na to, že to, to je, tam je, že jo. Čiže my ten kombajn na máme na Old Trafford, no. Ševčenko <laughs> nevíta myšlienku Európskej Premier League. V minulosti niekoľkokrát spominu... spomenutý projekt Evropské Premier League, ktorá by zahrňala najlepšie kluby starého kontinentu, by spôsobil úpadok futbalu vo väčšine krajín Evropy. V ostatním čase sa táto myšlienka sklonuje v súvislosti s elitnými evropskými klubmi, čo odsúdil aj niekdajší hráč Realu Madrid či Interu Milano Luis Figo, keď povedal, že futbal by sa... Keď by... keď povedal, že futbal by už nikdy nebol ako predtým. Podobný názor má i Ševčenko. Táto súťaž by zabila futbal a všetci sme si toho vedomí. Štáty ako Ukrajina by zasiahlo tvrdý úder. A to všetko iba pre finančné zisky európskej elity. Musíme sa viac ako kedykoľvek predtým sústrediť na rozvoj futbalu pre všetkých, nie na prosperitu bohaté menšiny, napísal Ševčenko na sociálnych sieťach. Jedním mm, sieťach. Uh, jedným z hlavných zástancov Európskej premier League je prezident Realu Madrid Florentino Pérez, spoločne so španielskou investičnou spoločnosťou K Capital Partners. Ich zámerom je údajne spustenie súťaže už v roku 2022, čiže o dva roky, a v prípade, ak by sa to podarilo, hmm. její celkový rozpočet by predstavoval viac ako 5 miliard eur. Európska Premier League by počítala s účasťou futbalovej smotánky Realu, Barcelony, United City, Chelsea, Tottenhamu, Arsenalu, PSG, Bayernu, Dortmundu, Juventusu alebo Interu Milano. Súčasť by mala byť organizačně podobná basketbalovej eurolige. Ideu údajne podporuje Medzinárodná futbalová federácia, zakračuje Európska futbalová únia, je proti a chce zachovať súčasný formát kontinentálnych súťaží. Sice neviem, ako sa hraje basketbalová Euroliga, ale ono by to už nebolo taky, tak, také niečo, jako nhl v hokeji. Ako viem, že nhl -ka je kanadsko-americká, yeah. ale vieme, že všetci aj tak idú hrať najlepší do tej nhl hej? Aj keď je to vlastne iba americká súťaž, respektíve sever... Ale už by to no, bylo asi taky, že prostě všichni by jen čakali na to, že když se mi ozve ten klub z té jednej, té největší soutěže. A je ta Euroliga, že jako se hraje, či to hrajou ještě i tu svoji domácí soutěž, plus hrají aj tu Euroligu? To ne, to ne, ne to, to podle mě, taky, taky nevím jako tu myšlenku, ale já to beru, jak, nebo taky jsem to pochopil, takže se nebudou hrát i domácí hmm. ligy a nebo se budou hrát, ale prostě bez těch velkých týmů, takže nebudou. No bylo by to taky jako, že AHL, VNHL, že farmy by to možná byly, víš, že dáváš si to tak, nevím, no. United by si dali rozohrát nějakého hráče, dajme tomu, já nevím, do nějakého klubu blízko Manchesteru, mali by tam nějakou farmu, jako Bečko v úvodzovkách a celý ten koncept soutěže by byl taky. A potom otázka, co s těmi No jasně, anebo, nebo by prostě ty týmy zůstaly. Zůstal by v Premier League United, zůstal by v Premier League Chelsea a tak dále, ale hráli by tam právě hráči z akademie a prostě postupně by ty týmy buď sestoupily, anebo by se starali tak, takže prostě, no nevím, jak by to vypadalo. No. Ale jako i, ta, i, i tahle jako myšlenka, aby se, po, víš, přemýšlel jsem po právní stránce, jak by se to dalo, protože ty kluby nemůžou zmizet, tak by prostě tam dávali hrát na mladíky nebo hráče, o který jako nemají úplný zájem a ty by třeba hráli na nějakým jiným stadionu, ne na Old Trafford, víš, a prostě nevím, nevím, jak by to... Ale, takto, ale to takto, ale vážně by, by se možno vyrobilo také Bčko, jako hmm. má, tomu, Kasty a Barcelona B, že reálně by možno ten hmm. Manchester ještě investoval aj do toho B týmu a nakupil by si tam hráčů, hmm. kterých by vychovával a postupně by si vlastně prešli k tomu, že Premier League by ztratila úroveň, vyhrávali by možno týmy jako Everton, Wolves, United boli okolo 10. miesta to, ale stále by sa to bralo, už by to nebolo možno United, bolo by to nejaké B, Možno by sa to aj volalo nějak inak už. Mm. A postielali by tých hráčov, mm. potom vychovávali pre tú Ačko. Taký ten štýl prostě NHLka, AHLka, prostě asi nieako takto by som si to predstavoval. No. A mne sa to asi nepáči. Máme ligu majstrov, nechajme to tak. Presne tak, taky ne. Mně se právě líbí, že každý hraje svůj ligu. Ako jsme kámo, bychom streamovali. Víš, jeden den ti hraje United City, potom se hraje El Clásico, potom se hraje Arsenal Tottenham, potom se hraje Bayern... Z... <laughs> to bychom jako streamovali prostě pět zápasů každý <laughs> den. Hele, já, já, víš co já si myslím, že pět let by to byla hrozná bomba. Jo, ale potom by to už ztratilo taky. Tři já... až pět let by to byla hrozná bomba, bylo by to brutální. Ale víš... Vem si, jak teďka extrémně, já se třeba brutálně těším zítra na zápas Barcelona-Juventus. Hmm. Ale víš, tam, jak. Ono to je speciální díky tomu, že to není to každý tak? den. Ale v momentě, kdy prostě za ten víkend máš pět takových zápasů, tak si řekneš, tak se podívám <laughs> jako že na jeden. <laughs> je to tak. Ale víš, takže to je takový. Já, já osobně nebyl bych. Podle mě je to hodně krátkozraký. Z, z toho, z toho krátkodobého hlediska asi OK, z dlouhodobého za mě ne. I když zase chápu ty kluby jako Real Madrid a tak dále, ten finanční, finanční rozkvět byl neuvěřitelný pro ty velké mm. kluby. Ale zároveň si myslím, že by fotbal. A taky si myslím, že by to nepomohlo. Fotbal jako. Zvláště menším. No, celkově si myslím, že ne. Že už teďka přestávají. Přestává se jako hrát fotbal. Víš, že děcka... dětská chtějí víc co hrát nějaký hry nebo chtějí být jako youtuberi, což chápu, ale ale mén mí, sportu a tak dále, což je jako obrovská škoda, protože my všichni jsme vyrostli jako na sportech, že jo jako na, naše, hmm. naše generace a, a tohle si myslím, že by spíš spíš by toho bylo míň než víc, protože ani ty státy by neměly vlastně důvod do toho úplně tolik investovat že jo, víš do sportu a tak dále protože by všechny zajímala jenom ta, ta hlavní liga, a víš, a ten domácí už by šel tak trochu, tak, tak trochu stranou, no. Pojď šesku. Kdo by měl podle Keregra nahradit Van Dijkha? Na postu stoperů zůstaví Klopovi aktuálně jen Joe Gomez, Joal Matip, případně defenzivní záložník Fabinho. Mimo ně připadají v úvahu i mladíci, jenže ti zatím nemají dostatek zkušeností na základní sestavu. Liverpool tak bude muset v zimním přestupovém období zainvestovat a koupit středního obránce, alternativ je hned několik. několik. Bývalý hráč The Reds a současný moderátor Sky Sports Jamie Carragher radí svému bývalému klubu zaměřit se na talentovaného stopera z Lipska. Příští nákup Liverpoolu musí být obránce. Lovren odešel z klubu, ale nepřišla žádná náhrada – a tak mají k dispozici jen tři stopery. Z toho jeden, Joel Matip, je často zraněný. A pak jsou tu otázky ohledně výkonu Joa Gomeze. Je tu ale jeden hráč z Lipska, o kterém všichni ví. Bavíme se o Upamekánovi. Má profil Dijka, i když není tak vysoký jako on, čili možná nebude tak dominantní ve, ve vzdušných soubojích. No pokud, no, pokud to je právě on, kterého by Liverpool chtěl a jdou do toho. Ať, zapla ať zaplatí extra peníze a koupí ho hned 1. ledna, do té doby zbývá 11 ligových zápasů, ve kterých nebude hrát Van Dijk. Dává smysl? Dokonalý přestup pro Liverpool za mě. Vrátil by se Van Dijk v tomu júni, mohli by raději další sezónu spolu, otázka v jaké formě se vrátí Van Dijk, potom zranění kolena, bude mě se že to už nebude ten Fandag, jakého poznáme, je to dost možné. Upamekáno, 22 ročný borec, nahradil by ho z dlouhodobého hlediska a pokračuješ dál. Mm -hmm. Jo, jednoznačně. Za, za mě už před i bez toho, že by se Fandag zranil, tak bych šel po Upamekánovi stejně. Takže prezidentní famosní stoper prezidentní že sebe. Asi očekáváme nákup nějakého skúseného stopera ako Kaver ten neprišiel, ale tým pádem, keď sa Fandike zranil, tak už teraz dáva zmysel kúpiť uh, stopera aj s ohľadom na to, že Fandike sa po nemusí vrátiť už v takej forme. Čiže už... A jo, zvlášť s ohledem na výkony ostatných stoperov. Ďalšieho stopera ako jednak určite ešte ako parťáka Fandajka v ďalšej sezóne, ale už tam musíš pozerať aj na to, že ten Fandajk možno už nebude tak dominantný a že tam musíš mať aj náhradu kterou vrátáš už, už město něho. Jo, musíš... Přesně tak, musí to být lídr, to znamená člověk, nebo fotbalista, který bude schopný zahrát i bez toho, aby vedle něj, vedle něj byl Van což třeba Gomez zatím povedal, neukázal, že, že je schopný. Třeba pozrat na ten vek, tu, tu máme nějaké jména vypísané, že je tu Kulibali. to že je blbost jo, kupovat k Fandajkovi, ty prostě musíš pozrat no, na jméno, které reálně nahradí Fandajka, ak by to už nebyl ten fandajk, který byl doteraz, čiže... Yes, yes, ten, ten sojunčů by mi taky dával smysl, takže, ale za mě upamekáno, volba číslo jedna, případně pokud by nevyšel upamekáno, což vlastně vyjde, protože Lipsko pro chce prodávat svoje hráče, dostanou hodně peněz a oni budou jenom rádi a určitě ho prodají. Takže za mě upamekáno ideální možnost, ani bych se nekoukal moc někam jinam. Tady těch plus minus 10-15 milionů bych, ne, bych, neřešil. Prostě upamekáno je to hráč, zaplatí se za ní hodně peněz, ale bude to znát. Pjanič, Sari je amatérský trenér. Uh zlatý. Sari dokázal vyhrát zo so starou dámou titul série A, no pre fanoušikov aj celé vegenie to bylo málo. Jeden zo starých zverencov, pianič se teraz rozhodol prehovorit do médií o svém bývalom kaučovi z Juventusu. Záložník Barcelony odhalil jednu amatérskou vec, které by se mal vyhýbat snad každý profesionální báje amatérský tréner. Co má stále mrzí až do dnešného dne, je, že Sari nevedl svým hráčům. Spůsob, akým nesprávně posuzoval lidi, malo ten nejhorší dopad, protože každý rád v šatní dává vždy. Protože každý hráč šatni dává a bude vždy odovzdávat svému klubu a týmu všetko. Takže ak vás tréner spochybní, znamená to, že nemáte potřebnou alchymii. rozhovoril se bosňanský záložník. Nikto nespochybňuje Sáriho trenerské kvality, ale toto byl ten problém. Každý hráč chce vyhrávať, pretože všetci sme skutočne skutoční profesionáli, neskutoční profesionáli, OK, ktorí majú svoje cíle, OK. Kostrba to napísané asi, ale je to jedno. Čiže Sari kritizuje, vlastně Pjanič kritizuje Sariho, já ja už jsem mimo, že vlastně nevedel svojim futbalistom. No, neviem. Jako konkrétně jim nevěřil? To by mě zajímalo. No jasně, tam je otá otázka jak. Na druhou stranu je potřeba se sánu do svědomí. Záložníci Juventusu absolutně ako na to tým, neměli. Že takže. Ako ono im, právě. Málo rotoval, čím je starý známý, alebo to by mě zaujímalo, že ako jim neverili. Ne, že chtěl všechny vyhodit. Možná jim nedával důvěru, víš, že že, že, že prostě dával najevo, že je chtěl prodat, nebo řekl některým hráčům, možná, že tam chce že bych chtěl někoho jiného a tak dále, ale to je naprosto přirozený, právě, právě, ty hráči na to prostě nemají, to je zase fakt, to není o tom, jakože... A zvlášť potom ten hráč si musí uvědomit, no, že aký je sádý trenér, aký hráčov on chce. A tak toto to, to, pro boha, vole, to nikoho jen, to Měř. na tím nikdo nepřemýšlí na tímhle Na tím nepřemýšlí lidi ve, ve vedení na to, to žádný žádný, aby na tím přemýšleli veden. ještě hráči, ty No, tak co je nejasné vysvětlení, pojď Ančelo, tyho. Carlo Ancelotti označil vyloučení Dyněho za vtip od rozočího. Everton táhl sérii osmi zápasů bez prohry v rámci všech soutěží, ale na St. Mary's Stadium přišel zlom. Toffees inkasovali v rámci prvního pole času hned dvakrát, o góly domácích se postarali World Pros a Adams. snahu o možný na zvrat zápasu překazilo vyloučení francouzského obránce v 72. minutě. Ten nebezpečným zákrokem přerušil útočný výpad Kyla Volkra Peterse. Přestože fal vypadal nebezpečně, televizní záběry ukázaly, že tam z největší pravděpodobností nebyl záměr a právě to pořádně naštvalo Ancelotyho. Červená karta je vtip. Nebylo to umyslné a vůbec nešlo o násilné chování. Možná to bylo na žlutou kartu. Je taky možné, že všechny ty řeči z, toho, z tohoto týdne proti Pickfordovi a Richard měly na rozhodnutí nějaký vliv. Není to správné, není to spravedlivé. Určitě se odvoláme. Máme tady zákrok dýněho, tak si ho pustíme, aby jsme to mohli klidně můžet to, k tomu, jestli jsi to viděl. Bolo to, to nevidel, akože tvrdý faul, respektive akože, tak mu na tu nohu stúpil zozadu Škaredo, ale bylo to neumyselné. a Počkej, ty si to nevěděl, tak počka na tvou reakci, že či by si dal kartu a co na to vravíš a já ja ti potom povím, ako to celé dopadlo. 1.34, to tam je. A je to pekne aj s detailami. Yes, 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 Som vedavý, na to povieš. Tf. VTF, v žádném případě. No a v žádném případě. Žlutá, žlutá, na místě. Žlutá na místě určitě. Jednoznačně žlutá. To, že to bylo nezaviněný jedna věc. To, že to bylo přerušení nebezpečný jako v uvazovka nebo protiútoku. Což je to ale bylo to nepěkně, jako, že on, mu, on mu Zároveň to, tvrdé, to, bylo tvrdý. Ale bylo to neumyslné. Jo, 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 bylo to jednoznačně, že to bolelo, ale v žádném případě červená pro boha. A padlo to, to tak, novej. že Dyně dostal zkrácený trest z troch zápasů, na jeden. Právě těsně před rozkecáno vyšla zpráva, jsem to čekoval akurat, že Reálně uznali akože chybu okay. a dali mu stopku iba na jeden zápas. To se hodně divím, to je hodně, hodně zvláštní a nečekaný, ale cením takovýhle progres, jakože od fotbal nebo od asociace rozhodčích, že by uznali chybu, hmm. to se jen tak nevidí. Každopádně, ale oni mu trest zkrátili, jako by měl dvě žluté, ale jakože stále tam ten, ten trest je, čiže oni ho úplně neočistili, jo, čiže... Tu redku nezmazali, nezrušili, ale mu zkrátili trest. Ale stále to beru tak, že ta redka tam jako kdyby byla. Rozuměš? Hmm, hmm, hmm. Ale zase no, jasný. tam uh, Jakože... pro Evertona klíčová postava. Tam asi není o čom víš. Čiže jeden zápas bez něho proti Newcastle, hmm. myslím, to bude. Za... Takhle, za mě upřímně, pokud mu tu kartu červenou zrušili... Mě zrušili, oni zrušili trest. Z troch na jeden, právě kvůli tomu... No právě, <laughs> jo, vlastně a, dalo, pro, ale proč? No, no lebo oni se no, pro, no, proč mu to teda snížili? No, dobře, a, no, jaké jaký byl uznali, důvod že to prostě nebylo na červenou kartu, ale potom mě dává proč mu ten trest úplně nezrušili. Chápeš? Super, jo, už jsem je chválil, já jsem si říkal, že tam bude nějaký háček. Chápeš má, jakože No takhle, hele, já to chápu, ne úplně, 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 až teď jako by jsem to pochopil, protože já jsem právě myslel, že mu to úplně že zrušili a že ten jeden zápas byl jenom v tom zápase. Oni mu nechali jednozápasový trest proti Newcastle, teraz nebude hrát tento víkend, čiže oni mu redku nezrušili, oni mu znižili trest za tu redku. Čo vlastně, jakože logicky to nedává, jakože nedává nic. Víš, hele, čer, červená to nebyla, ale dáme ti stopku ještě jo, na jeden zápas. Tak. A, a ty jenom, OK. no prostě, jako, hele, takhle jsem rád, že to aspoň snížili, ale zase jsme u toho, že prostě... keto to redka být, nemáš, máš to zápas Já <laughs> já je jako... vždycky jenom, prosím, použijte jenom logiku, jenom logiku, nic víc nechci, jenom tu jedinou věc. Je to tak? Půjď dál. Millerová drsná kritika. Jsou to najväčšie špiny vo futbale. Ježi, je tak zbožňujem slovo špina. Nepríjemné fauly, brnkáčky na nervy a iné nepopulárne veci jsou bežnou praxou hráčov Atletika Madrid. Ich defenzívny a nepríjemný štýl hry je naozaj nepopulárny nielen medzi fanúšikmi, ale aj medzi ich protihráčmi. Svoje o tom vedia aj hráči Bayernu Mníchov, ktorí si to včera vyprášili Atletico pomerom 4-0, tak nebylo to včera, bolo to dávnejšie. No jedna situácia v zápase zaujala mnohých. Thomas Miller fauloval proti hráča Kirana Trippiera a vyslúžil si od hlavného rozhodcu Michaela Oliveira okamžitou uh, okamžitú žltú kartu. Ofenzívnej hviezde Bayernu se to však absolútne nepáčilo, pretože faul nebyl podľa na žltú kartu. Čo má toto znamenať? To nemôžeš myslet vážne. Hráme proti Atlantiku Madrid, najväčším špinám a násilníkom vo futbale. A ja dostanem žltú kartu za toto, kričal na anglického rozhodcu nahnevaný Miller. Tomík Miller. Prostě kámo Miller a Mourinho musíš milovat. to je prostě, Tomík je bůh. Ale, ale, zase ne... ale má pravdu. Jakože... pravdu ale já ja jsem ten faul neviděl. nezačal začal se žlutou kartu, ale zase ale zase nesouhlasím s tím, aby se teraz žluté karty dávali jakože menej jen len kvůli tomu, že hrajíš proti Atletiku Madrid. A ten Miller fauloval a fakt to bol na žltú kartu, mali dostať, ale to znamená, že jak v tom zápase prostě hráči atletika faulovali, tak mali ty žluté karty dostávat rovnaký meritkom brutálně veľa. Ale nemá to být tak nastavené, že atletiko jsou kopači, tak já ja teraz faulujem a já ja dostávám žlutou kartu a oni dostali. Malo by to být nastavené rovnako. Stále rovnako. A nie, že teraz mm. hlavne proti yeah. atletiku, tak raz faulujem a myslím si, že žlutou kartu nedostane, lebo však hrajem proti atletiku a tu sa fauluje vela. To je blbost. Vieš... Jo, souhlasím <laughs> s tím. Pro, pro, všechny, pro všechny stejný jo. metr, ale ono často pro ty týmy, které to takhle kopou, tak ten metr je mírnější, a to by tak protože ni, ni, no nemělo, no, ale víš, rozečí nechce dát 20 žlutých karet za zápas. Nechce, ale, a tři jo, nechce, ale malo by to být nějakou rovno nastavené, čiže uh, souhlasím no, s Millerem, že jsou to špiny, ano, ale zase nesouhlasím s tím, že <laughs> ale zas, nesouhlasím s tím, že by to tak málo být, že teraz Uh, že to nemôže myslet vážně, že hráme proti Atletiku Madrid. No a čo? Ak fauloval a bolo to na žltú kartu, čo možno nebolo, ja neviem, mm -hmm. tak prostě, aj takto kartu musíš dostať. Ke to bolo na žltú kartu a jedno, či hráš proti Atletiku, ktorú hrají všeobecne tvrdý futbal, alebo je to jedno. Bol to faul na žltú kartu, žltá karta, ale potom, keď tak bude hrať Atletiku Madrid, tak nech dosadnú 6 žltých karet kvůli takým istým faulom. Je to úplne yeah. akože jedno. Čiže asi tak. Souhlasím. Barcelona podala stížnost. Otec rozhodčího z El Clásica pri faní Realu. <laughs> A jeho babička se vě. Vedení Barcelony podalo podnět ke španělské fotbalové federaci kvůli tomu, že rozočí sobotního El Clásica s Realem Madrid byl zaujatý. Reaguje tak na informaci španělského deníku Sport, že ro otec rozočího je velkým fanouškem bílého baletu, takže jeho syn nemohl být nestraný. Hlavní sudí navíc podle vedení Barcelony nebyl jediným zaujatým rozočím v duelu. Ve stížnosti předsedovi federace poukazuje vedení klubu na to, že zaujatý musel být i bratr, bratr rozočího, který působil v roli asistenta sudího. Zástupci a víš, a teďka debitáta by ještě u videa. <laughs> u videa. <laughs> Zástupci Barcelony si už sobotu stěžovali na výkon a to především na situaci z 61. minuty, v níž Lenglet zatáhl zadres kapitána Ramosa a po, po konzultaci s videorozočím nařídil proti Barceloně penaltu, znídal Ramos vítězný gol. Hráči, v 16, hráči se v 16. dnes tahají zadres pořád. Navíc myslím, že Ramos jako první faulová Lengleta, který na rozdíl od něj sebou takhle nehodil o zem. Za mě tohle prostě není penalta, nechal se slyšet Kumán. Možná že jednoho dne vysvětlí, jak to ve Španělsku funguje. Odehráli jsme pět duelů v lalize a Var rozhodl pokaždé na úkor Barcelony. Je normální, že hráči Realu tlačí na rozočího, aby situaci zkontroloval. Nic proti tomu nemám. Rozočí měl použít Var k tomu je ten systém. Už o tom nechci mluvit, ale byl to rozhodující moment zápasu. Okomentoval situaci Kumán. Um, no. Jo, ještě tady dodatek vedení za to, že v, vedení má za to, že v identických nebo velmi podobných situacích nebyl VAR používán s nezbytnými kritérii, s nezbytnými kritérií rovnocennosti. FC Barcelona požaduje, aby se španělská královská Fotbalová federace okamžitě začala touto situací zabývat. Hele, tak jak to tam bylo? Vy jste na ten zápas koukali, já ho neviděl. Tak byl to faul nebo nebyl? Bylo to na penaltu? Zatiaľ skoro jakože ten dres brutálně ťahal a on to potom pustil a Ramos spadl. Ramos možno spadl šikovně, ale dres mu ťahal jako blázon. Honza prostě byl úplně vytočený, mm. nadával na Langleta, protože vravil, že klasický je to retard, který hraje rukami a prostě keď ten dres mm. Dres ťaháš tak, ako ťahal Langlet. Za mňa ja som hneď povedal, ako nám ukázali tú situáciu, hravím penálta. Ramos šikovne možno spadol, trošku to možno prihdal, ale ten dres nemôžeš mu takto ťahať v 16. -kách. To prostě nejde. Hmm. Ty, si, ty si to nevidel, skúsi to pozrieť, hmm. daj si Langlet foul, wow, že na, na Ramosa určitě nájde a určite to najde a povie si, že to proste musí byť penálta. Já ja to už mám, nevím, či máš ty. Ale něco, něco tady mám, tak... Ale... Minuto 29 to má. Okay. To, to volá, že El Surrealista penalty de Langlet a Ramos. Čekej. <laughs> okay. Daj faul Langlet foul versus Ramos. A hned prvé video ti naskočí. Jo, já ja tady už koukám na tu situaci. To nějaký debilní. A um, no to tam právě mě to nevyskočilo jako první. Jo, Elsewhere 1.29, jo? Jo, tam to já, já pozerám a tam to je vidno. Tak ukaž. Ty vole. Počkej. Potřebuji vidět zvířat záberu. Tak to je hrozně zrychlený, mi to přijde. Teď je zpomalený. Ukáž. Že to je opět debilně se stříhaný to video. Daj se to na 50 sekundu. Hele. Albo 47. Co teď, teď mi to tam mám. Tak 46, totičkej. 7, 5, tak. Tam to vidno pěkně. Jako je to penalta, takhle. No, ty píčo, ale jak tam spadl, kámo. Ale on jako pustil ten dres, tak on se hodil. Ale... Ty píčo, nevím, kámo. Ne, to je... Jakože, kdyby nespadl tak teatrálně, mě... tak stoprocentní penalta. tak stoprocentní penalta. Víš, jako A... ten Lamela versus Marcel, který jsme streamovali. To je úplně ten jistý případ. Víš, kdyby ten hráč nespadl, tu penaltu neodpíska. Ty lebo by u odpískal, lebo nespadol. ale reálne no ten dres ne, no. natiahol ako totálny blázon. na čo ho tam tak držal. A to že lopta a to lopta šla na neho, a to že lopta šla na no neho, Za mňa nemôžeš tak držať hráča prostě. Ra Ramosováš, Ramosová šikovnosť. No to nemôžeš. Jednoznačne prihral to, áno, mm. prihral to, ale kurva nemôžeš takto ťahať hráča v 16. Kamo. Môžeš ho mať nejako pri sebe a trošku mm. ho držať ale mě takto natáhnul dres, prostě, že jo, jo. na celou ruku, to je kravina Langleta. Jo. Yes, yes. Jakože asi jako jsem pro penaltu, ale je to fakt 52% penaltu a mm. 48 ne. Jsem... Ale kdybych se měl rozhodnout, tak tak je to penalta, ale víš, že ono občas, ta penalta se nepískne, pokud je to vyloženě jakože je vidět, že to bylo přihraný. Že i když tam byl jako malý foul, ale tam je vidět, že ten jediný problém, proč to pro mě není 100% penalta, tak je ten, že Ramos spadl, spadl pozdě. pozdě, kámo. Že kdyby A spadl... pustil ten dres, tak on spadl. Lebo ho, on může podat, že ho, že ho držal. Jo, kámo, ale, on, ale ani on ani nespadl, teď on, on ty vole spíš no, vyskočil do zádu. Odstrýl, na gumičke. <laughs> jako takhle, penalta za mě, jo. Ale kdyby se nepískla, tak bych to asi jakože byl s tím OK. Každopádně tohle nějaký řešení, že jeho táta je, je fanoušek Realu, je totálně směšný. Když se podíváš prostě na ten faul, tak to bylo minimál, minimálně, minimálně hodně sporný a penalta z mohla být. Za mě i spíš jako, že byla. Ale tohle je zase jako hled, hledání nějakého mini problému. Nebo v, v mini problému se prostě hledají velký věci za mě je to takový, že šťourání Odvráďme, něčem, od... to, to komu faní ho táto řešil prostě. od problému Barcelony, od no. výkonu a toho, že jsme prhali 3-1 s absolutně no. otrastným výkonom <laughs> tak jdeme podat stěžnost a jdeme se hádat yes. víme, že ten zápas ani neanulují ani ho nevrátí a nič prostě čo tým docílí a je? nič, jen prostě jo, lebo kdybychom ho nedostali, tak bychom možno vyhráli a teraz ideme zaslepiť oči fanúšikov reálni fanúšikovia, normálni fanúšikovia Barcelony si povedia, že radšej riešte ty problémy, které máme, prehali sme zaslúženie a prostě aj tak tu penáltu nevrátite a penálta to bola. To je za mě pohľad, sice nie som fanúšik Barcelony, ale tak by sa na to mal pozrieť podľa mňa každý fanúšik tohto klubu, protože zbytočne vyplakávať a tvrdit, že to penálta nebola, keď to bola penálta, to, že to Ramos šikovně prihral, OK, áno, ale rozoberať Penaltu po zápase, po tomto zápase a vyhovárat se na ňu a nějako se snažit to zakryť ten výkon a tu prehru je absolutně směšné. A je Kumana, aj je každého fanúšika Barcelony, alebo z každého, čo je vo vedení Barcelony, tam riešit nějaké sťažnosti. a ještě se odvolávat na mm -hmm. tatka rozhodcu. prostě. Víš. Jo, tatko mal, to tak. Mal tak mu syn povedal, tak ti písknem penaltu pre Real, lebo máš narodeniny, veš. <laughs> Je to smiešne. Je to Modrič, to návrat do Tottenhamu, na to som už starý. Chorvatský reprezentant prestúpil z Londýna do kráľovského velkoklubu v auguste 2012. 35-ročnému Modričovi sa v Reale skončí zmluva v júni budúceho roka. Som príliš starý na to, aby som sa vrátil do Tottenhamu. Stále mám zmluvu z Realu Madrid na jeden rok a potom uvidíme, čo sa stane. Cítím sa dobre a chcem hrať futbal ešte niekoľko rokov. Kde? To uvidíme. Úprimne poviem, naozaj som nad tým neuvažoval. Sústredím sa teraz na výkonný v Realu a na to, čo môžeme v tejto sezóne dosiahnuť. Toto je môj jediný cieľ. Potom budeme hľadať vhodné riešenia pre každého. A Ak preto starý pre Tottenham, není už starý aj na Real Madrid? To by tak prvé napadlo, keď som to prečítal. O, akože to je celé. <laughs> Taky. Nedaky. Nedaky. Ale on to možno myslí, že ďalší rok. Tým pádom hmm. by to znamenalo, že možná už neráta ani s tým, že zostane v Reále. Je to možný, no. Nebo no keď to myslí právě teraz, že je starý už na Reál, je tak to. tým pádom by to nemal, jakože na Tottenham, tak tým pádom by nemal ostávat ani v Reále. A keď to myslí, že na rok, tak asi Nesný. OK, bude mít už 36, ale tak tým pádom by nemal ostávat ani v Reále Madrid, no, keď už je starý na Tottenham další rok. A to já ja si myslím, že aj nezůstane, kámo, že půjde a po a si si, že kariéru. To je taky možný. Buď skončí kariéru, nebo půjde do nějaký jednodušší ligy. Víš, půjde do Ameriky, půjde si dát chill někam. Jo. Ale skončit kariéru je podle mě reálně. A dávalo by to i smysl. Reálně by už skončil ještě, ještě na tak vrchole, je, tak dá jako bu... povědět. Okay, na úplnom vrchole, ale 35-6 rokov v, v reále skončíš kariéru. Protože teraz jsme svědkami takých věcí, že málo který futbalista končí kariéru v tom klube, kde hrával, ale ještě si ide zahrát někde do Chile. No ale protože finančně to dřív nebylo možné. Dřív neexistovaly ty možnosti jako Amerika, nebo existovaly, ale nebyly tak finančně zajímavé jako Amerika. Věš, i jako tři 10 -tři a rokmi a tak, skončil tak v Barcelonie. Nešel by do Japonska hrávat. A on si teda reálně jako, že no, jestli. v Japonsku. Někdy by skončil jako obrovská legenda v Barceloně. Možná ještě o ten rok neskoro jako skončil, ale prostě len, aby tam skončil. Ale teraz, oh, já. Já zbalím si kufre, jen do Japonska si pohrát ty roky. Potom tí hráči, z... Potom ty máš no. skončil, tak trošičku taky v zabudnutí, vieš, že OK, ono, Iniesta skončí, bude to velká udalosť, že jako bude to riešiť, že Iniesta už skončil kariéru, ale keby to skončil v tom klube, tak by to bylo také, že wow, víš, to bylo tak s tým Gerardom v Liverpoole, vieš. Hmm. Ja ještě šel do Ameriky a jo, potom to bylo také jo. OK, Gerard skončil, ale on už pro teba tak trošičku skončil, když odišel z toho Liverpoolu, na ten rok si na něho... Uh -huh. Pro mě už skončila pro mě i sta kariéra vieš, i nejsta už skončila. Ale víš někde v hlavě, že ještě hraje, víš, že to je také, no, ztrácí uh -huh. to trošku to svoje čaro, ten konec kariéry podle mě, ale to mm. že dává to smysl, že si jdu ještě vyprtkat, zarobit peníze někde do exotiky. To je jakože OK, nice. ale pravím, no, je to také, že straky to svoje také čaro, že ten celý stadion, a když teraz to nie je možné, ale prostě, že ten poslední zápas, víš, tak si to užiješ prostě, že wow, že tu je ten Modrič, no. Yes. Je to tak, kluku. Rudiger zkusil vše, aby mohl odejít z Chelsea. Rudiger v probíhající sezóně ještě neodehrál ani minutu. V létě mu navíc příchodem Tiaga Silvy vzrostla konkurence, vedle nich jsou v kádru i Kurzuma, Christensen a Tomori. Obránce byl spojen s přestupem do Tottenhamu a Milána, proto, protože se ale termín krátil, přesun z Londýna se nakonec neuskutečnil. Podíval jsem se na pár možností během dvou týdnů před koncem přestupového okna. Byla tu možnost, že bych se dohodl na hostování, abych mohl odehrát více zápasů. Kvůli mnoha různým důvodům a nedostatku času se to nakonec neuskutečnilo. Sám jsem také odmítl jednu nebo dvě možnosti. Nebyl jsem připraven to všechno zabalit jen proto, že mě párkrát vynechali. Baví mě žít v Londýně a být v Chelsea. Někdy se to ve fotbale může změnit velmi rychle, to je důvod, proč budu i nadále tvrdě trénovat a snažit se přesvědčit manažera. Navzdory tomu, že Chelsea v této sezóně nenastupuje, byl povolán do německé reprezentace pro jejich poslední kolo mezinárodních utkání. Byl jsem v neustálém kontaktu s Rudigrem, udržoval mě v obraze. Měl několik možností, ale bohužel se žádná neujala. V zimě to může zkusit znovu. Zkusil všechno, aby opustil Chelsea, protože mistrovství Evropy je pro něj velmi důležitá. Důležité. Dělá vše proto, aby zůstal ve své nejlepší formě, doplnil trenér německé reprezentace. Čemu se smál? <laughs> jak, to, jak to bylo? Uh, byl povolán do německé reprezentace. Rudiger, který hrál poslední půl no. rok brutálně, jakože brutálně katastrofálně, teraz ani nehrává, nebude hrávat minimálně do januára, ale Lev ho povolal do německé reprezentace. Tomek Miller, největší král německé ligy, OK, má o 4 roky viacej jako Rudiger, alebo opět, to je jedno, hraje nejlepší najlepší futbal svojej kariéry, je najlepšou desiatkou na světě, aktuálně, ale jeho nepovola. Ale Rudigra, který hraje polka no? úplně naše na piču, a nebudem si klást, že servítku pred teraz ani nehráva reálně hraje Kristensen před ním, s so Zoomom, tak toho povoláme do německé reprezentace, lebo ten nám tam dá skúsenosti, kvalitu a prostě je mladý, má pod tak ho tam vezmeme. Takto si Leo prostě podkopává sám svoje nohy a nečudoval by som sa keby po majstrovstwach Európy 2021 skončil a už má série týmto, lebo prostě Tomik Miller. ok, hmm. nie je to typologický hráč, ktorého mám rád. To, že mám ho, mám ho rád jako osobnost, to je známe, ale prostě ty staty, které má, jsou brutálne. a prostě musíš ho tam mm -hmm. zavolat a hoci, hoci je Rudiger na inom poste yes. a všetko, ale je to absolutně směšné, že tam zavoláš hráča, který nehrává, hraje zle a hráča, ktorý je najlepší na svojom poste, najlepší alebo druhý najlepší v Bundesliga, tak ho tam nezavoláš. Je to prostě výsmech. Mm. Hele a by the way, proč jako vůbec nehraje Rudiger v Chelsea? Já vím, že neměl úplně ideální výkony, ale pro mě to byl furt jako kvalitativně nejlepší stoper Chelsea předtím, hmm. než přišel to jako Silva. Víš, jako neříkám, že, nemal, vý, nemal, že měl nemal. nějak výborný výkony, ale kámo, když ho srovnáš christence neměl se Zoumou, však to jsou totální komici. Kámo, když Zouma Zou má, má extrémní problém, kdy ten borec nemůžeš půjčit míč v momenti, kdy mu půjčíš míč, tak úplně no, a re, je to konec. reálně hraje Krist. To je jako, že já bych v životě, v životě, bych ho neupřednostnil před Rudigrem. Nikdy. Jako no, má slabý porok, možno to jako rozhodlo, ale Kristensen má v podstatě slabou mm. celou sezónu. Co? A reálně ještě Tomori, který má možná nejlepší minulou sezónu, tak teda z něj hraje ti ještě. Za mě škoda, no. No, nevím, nevím. Co se tam stalo, alebo... Ne, nevím. Každopádně každopádně pro mě Rudiger jako bude dobrá posila pro No to musí, pro ale brutálně ho teda koupí, pokud čo zí No fakt je výkony má jakože katastrofa. No jasně, ne? že jo, ale no, já mu věřím. Bez pardonu. No a z začátku byl fakt dobrý. Nej. Z začátku, víš, to je jedna věc, no. To nebuďme taky, že historici. Hmm. Tak historici, on to je jako rok zpátky, <laughs> že to tak <laughs> Ale jakože momentálně, momentálně výkony jsou <laughs> <si> prostě, jsou <laughs> <sú> prostě <laughs> zlé. Teraz nehrává, nevím, nevím vážně, proč. Asi hmm, nepresvečil, no, no tako, ale že... já by Zuma presvědčil. Nejaký... ok, je to tank, hmm. dokáže dát góly. ale viděli jsme, proti je to, no je proti, prostě, prostě, prostě aj v jiným týmom, prostě on z na nohe, prostě, to je kam on je reálně horší asi jako Smalling Zlobtu na kopačky. Zuma. Kdo? Určitě. Ty vole, to, no. to už je jako hodně silný tvrzení, ale jsou na podobný úrovni. Horší jako ale že Určitě. Ja, já keď jsem ho viděl proti tomu sauzem jak on si tam tu loptu prehazoval, Pff, kámo, ne, horší. Vážně. Horší. Smoling je okay. aspoň, okay. víš, Sm smoldý, okay, okay. ten štýl, věš. Okay, okay. <laughs> <laughs> Ty krávo. Yeah. Sergi Maguero čináce. bude Manchester City chýbať možná až mesiac. Argentinčan si poranil sval v svobodnějším zápase Premier League proti West Hamu Aguero sa přitom iba nedávno vrátil na trávnik po štvormesačnej pauze. Vedeli sme, že nie je v nejlepší kondici. Keď nehrajete 4 či 5 měsíců s so zraneným kolenom, vždy je tu riziko, keď sa vrátíte na trávnik. Liečenie potrvá minimálně 2 týždne, možno až mesiac. Príde, keď sa úplne uzdraví. Chýba nám veľmi. Pre klub vykonal mimoriadné veci, je to legenda, povedal na tlačové konferencii Pep Guardiola. Velká Ale že brutálne, stávná, veľká, zvlášť, hodine, hodine, hodine veľká. keď ste hrať so Sterlingom na hrote. To je úplně v píči zo so Sterlingem na náhradě. A, a kam jsou si taky, nebo co s nimi? píčo. No, tak to hodně štěstí. Tak oni tam nemají útečníka jiného, že Toho mladého kluka tam mají. Mladé, prosím, teraz nevím, či Delaby útečník, alebo ten druhý. A prostě ten mladý kluk, co tam je, tak ještě útočník, ale on tam bude hrát Sterlinga a okay. na na Ale, Ale tak to bude. <laughs> Tak to bude. Nevím, <laughs> nezabijak Nebe, ten Guardiola. A vlastně Aguero, když se zranil v tom zápase nekoje, proti to Bezdemu, na pouce šel dole, tak právě Foden šel na rave krídlo a Sterling no. šel na hrod. Takže tak to bude. Bomba nápad. Tako, bomba nápad. Ako Foden, dal pa, gol, pek hej, pek ví, Foden dal gol. Pepek ví, Pepek ví. Ale teď on Foden bude dávat goly, protože je prostě boží hráč ale prostě by bylo mnohem lepší, mnohem, mnohem lepší, no, takže tak jako prostě to bude obrovská ztráta a zase se blížíme k tomu, že šance pro to tohem. Test. Takže tak dneska všechno, ano. rozkecáno. Je to tak, dneska všechno a dáme si teďka nějakých 20 minut pauzu a začínáme stream ze zápasu Real Gladbach, je dneska? Yes, Real Gladbach. To říkáme spíš jenom pro vás, kdo jste v uzavřené skupině, protože to streamujeme live v uzavřené skupině, že jo. Takže, takže tak. Ale budeme určitě rádi, když se připojíte do naší uzavřené skupiny, kde můžete ty streamy sledovat s, s předstihem. I rozkecáno streamujeme, každý podcast streamujeme, takže všechno vidíte asi s dvou v předstihem a kdo chce tak úplně jako živě a vždycky to je, vždycky to je také trošku dopředu. A plus... Uh, kdo se chcete podívat na nějaký kratší úrevky, což asi nechcete, protože, že jste to trochu koukali, až jsem tak vlastně to úplně na začátku, úplně ale. Super. Víte, víte jak? Kdybyste náhodou chtěli, tak máte i v podvale, tradičně mini a tam se můžete na to podívat ještě jednou, ale ve zkratce. Takže teď už by to, když jsem řekl ještě jednou, tak to už by jako mohlo k tomu sedět na trošku. Jo, tak jo. Tak jo, ale mějte se přesně tak, jak chcete.